Nazdar lidi, jsou tady další bubliny a dneska se podíváme na první díl velkého komiksového crossoveru eventu jménem Liga Spravedlnosti versus Sebevražedný oddíl. Jako, když už si to řeknete takhle nahlas, Liga Spravedlnosti versus Sebevražedný oddíl, tak to fakt zní strašně pitomně. Že pokud jako, si pamatujete na ty vtípky, kterých se vyrojily kolem filmové Suicide Squad, že jako, tam vznikl tým, který měl zastavit Supermana a byla tam holka s baseballkou a chlápek, co háže bumerangy a chlápek, co umí dobře střílet, tak... Teďka máte úplně ten stejný tým, ale nejde proti Supermanovi, ale jde proti celé Lize Spravedlnosti, kde máme chlápka ze superrychlostí a Wonder Woman a Aquamana a prostě tady ty největší bíce DC vesmíru a proti ním jde vlastně úplně taková jako normální parta. Samozřejmě vzniklo to čistě proto, že Suicide Squad se stala jako díky filmu extrémně populární, že jo, druhý nejprominentnější DCčkovský tým, takže logicky uděláme crossover a necháme je pomlátit, protože se to bude prodávat. Byl jsem na to zvědavý i říkám, trošku jsem se podle toho názvu děsil, jaký to bude a jak si tam jako Harley díky tomu, jak je populární, nezmlátí Batmana a všechny okolo baseballkou, protože je Harley. Ale překvapilo mě to, scénáristi to ví, že ty power levely těch obou týmů jsou někde úplně jinde a ten scénář je tomu přizpůsobený a to je fajn. Zápletka toho komiksu je šíleně jednoduchá. Batman zjistí, že existuje sebevražedný oddíl. Řekne to zbytku ligy, těm se samozřejmě nelíbí, že záporáci, který jako pracně dostanou do kriminálu, najednou pobíhají volně po světě a dělají špinavou práci a rozhodnou se, že je potřeba tohleto zarazit a vyletí na sebevražedný oddíl, který je zrovna někde na misi. A zpovzdálí to všechno sleduje jakýsi tajemný muž, který má plný ruce práce s tím, že osvobodil z nějakého přísně střeženého vězení skupinku ultimátních záporáků, kam patří třeba Lobo. Takže pokud jste fanoušci velkého šéfa, v téhleté knížce ho najdete. No a to je vlastně celý. Je to první část příběhu, takže končí to jakoby pokračování příště a máte tady jenom ten úvod. A ten příběh je vlastně úplně ta nejzákladnější superhrdinská šablonka. Potkají se dvě skupiny hrdinů, pomlátí se, aby si pak uvědomili, že stojí na té stejné straně a že tam je jako nějaký velký společný nepřítel, proti kterému se musí spojit. Jo, to je celý. Nemá to prakticky žádnou přidanou hodnotu, je to tady ta šablonka zatím v čiré podobě. Je to hrozně roztáhlý, má to vlastně hlavní komiksovou sérii Liga Spravedlnosti versus Suicide Squad, pak to jakoby má vedlejší příběhy v těch jednotlivých řadách a ty moc nemůžou ten příběh rozvíjet, takže odbočují a vypráví nám tady třeba flashbacky o tom hlavním záporákovi, o té skupince těch grázlů, který byli v tom vězení. A jako napsaný je to dobře, ale zatím nevím, jestli to k něčemu povede. A až druhá knížka ukáže, jestli tady ty speciály vlastně jsou výplň, jestli mě k něčemu bude, že celý jeden sešit se věnuje tomu, odkud se vzal hlavní záporák a že chápu jeho motivaci. Tak říkám, teprve zjistím, jestli se s tím bude nějak pracovat, nebo jestli si v druhém sešitě dají s tím záporákem rychle do držky a je mi vlastně úplně jedno, že to vím. Pokud bych tomuhle měl něco vytknout, tak je to hlavně ten název, ta Liga Spravedlnosti versus sebevražedný oddíl, protože z celé tady té tlusté knížky se oni, prosím vás, rubou jeden sešit. Jinak to jsou konverzačky, jinak to jsou ty flashbacky, ale ta samotná bitva, ta je tady minimum. A ještě dělaná tak, že se samozřejmě ty týmy jako rozdělí, takže vždycky jeden člen ligy bojuje proti někomu ze sebevražedného oddílu, po pár stránkách je hotovo, nemáme čas a to je celý. Takže pokud čekáte třeba jako byly Avengers versus X-Men, kde se to celou knížku skoro rubalo a byly tam soubojový speciály, tak tady ne. Tady ty souboje jsou fakt jako minimální, jde tady spíš o něco jiného, ale neznamená to, že by to byl špatný komiks. Já jsem si to čtení užil, je to psaný příjemně, interakce těch obou týmů fungují, překvapivě Harlina tady není nějak prominentní, ale prostor dostává celý sebevražedný oddíl, stejně jako Liga. Amanda Wallerová tady má nějaký svoje jako tajemství, který postupně proplouvají na povrch. Nemůžu říct, že by mě nějak překvapili, ale není to nic strašného a prostě je to všeho všudy solidní crossover, jo, tady ty šablonky hrdinové proti hrdinům, tam nejde vymyslet nic extra originálního a funguje to. Říkám, chybí tomu nějaká jako trošku přidaná hodnota, není tam nic, čeho bych si řekl, to jsem ještě v superhrdinském komiksu neviděl, to by nějak jako ozvláštnilo ten žánr, ale není to nic, co by mě urazilo a jako na čtení do vlaku to bylo ideální. A říkám, spoustu těch věcí, které se tady naťuknou, tak teprve uvidím, jestli se ve té druhé části nějak jako vyřeší, nebo jestli se ukáže, že to byla jenom prázdná vata. Střídá se tady hrozně kreslířů, střídá se tady hrozně scénaristů, nebo scénaristi to spíš psali společně, těch kreslířů. Jsou tady výborní jména jako Tony Daniel nebo Jason Fabok, tak tam ty dělají asi tu hlavní řadu, takže tam ty scény vypadají monumentálně. Když přijde na ty vedlejší příběhy, tak tam už třeba přichází takový jako béčkovější kreslíř, který má příběh o té skupince záporáků, který vytáhnou z toho vězení, tak co dělali v minulosti. A sami vidíte, že ta kresba je diametrálně odlišná, je mnohem jednodušší a na ty profíky se úplně nechytá. Což jako ve chvíli, kdy tam máte víc kreslířů, tak ty rozdíly ještě mnohem víc vyniknou. To by bylo k Lize proti sebevražednému oddílu všechno. Na finální verdikt si budeme muset počkat někdy do ledna, kdy vychází dvojka. Já u toho zatím tak jako krčím rameny, že to je úplně tuctovej průměrný mainstream, který je hezky nakreslený a dobře se čte, a uvidíme, co se z toho vyvrbí. Díky, že jste koukali, já se budu těšit u dalších komiksových bublin, dejte odběr, pokud jste to ještě neudělali, a komiksu zdar!